Milá ma celkárom, jako člověk mám tolik otázek, avšak při psaní mě napadají okamžitě odpovědi. Pozorovat, vše se děje samo, je to osvobozující, frustrující zároveň. Cítím přitom souznění, ale osamění. Vždy jsem v sobě byla sama a proto vlastně hledala napojení. Jak je to s tou samotou a vnímáním ostatních? Děkuji. No, to je ta zdánlivá oddělenost. Nic jiného to v tom není. Automaticky vlastně vyvstává ve vás já a ten druhý, tak ta oddělenost u mnohých vlastně vytváří takový pocit osamocení. Ne všechno. A teď se k tomu můžete vyjádřit vy. Samozřejmě, že je to jenom představa. Pokud automaticky se propojujete se sebou, tak tam je tam nějaká myšlenka samoty? Nebo pocit samoty? Vůbec. Že? Ani nemůžete říct, co tam vlastně cítíte. Prostě jste. Není to nejsme tam ten pocit samoty, ale to na... mysl, když se cítíš být sama. Ale my nejsme ta mysl, co si myslí, že je sama. Ta má pocit samoty, ta mysl má pocit samoty. Ano. A když je vlastně automatické ztotožnění vlastně s tou myslí, no tak se nám jeví, že jsme sami. Je to taková ta oddělenost. No. Sami dobře víte, že můžete být ve skupině lidí, můžete být pořád obklopení někým nebo mít stálého partnera a přesto mnozí cítí samotu. A zase někdo je sám a tu samotu necítí. Protože sám není. Když naskočí ten stav, tak to není jako, že já jsem vším. Ono zmizne to já a je jenom to, co je. Že to je jenom pouhá myšlenka. Jo, to se mysl myšlenka. Přesvědčuje, že je vším. Ano. Je to tak. Zmizí já a je jenom tak. Tak. Ani tam není, já jsem ten strom. Prostě. Ne, to tak. Když se vše děje samo, ale je nám říkáno, buď v klidu, nech to být, tak ten klid stejně situaci nezmění. Ten klid je projev naší vůle. Tak když se to děje samo, ani klid situaci nezmění, dopadne stejně, ať jsem v klidu nebo neklidu. Jak tedy funguje uspávání programu a přechod na jinou frekvenci? Ten klid, který najednou vlastně je zažíván, nebo žitý, nebo je sám sobě vnímaný, tak není vaší vůli. To, že se vám řekne, buď v klidu, buď si vědomý, nebo cokoliv, tak to je jenom pro tu mysl. Informace. Vy ji nepotřebujete, protože vy jste tím klidem, stále, nepřetržitě. Ale mysl to zahaluje, takže to, co se tady říká, tak se to říká pouze tomu aparátu té mysli. Všechno. A buď se na to naladí a přestane vyšilovat,
a je jenom ten klid. A nebo ještě nějakou dobu si jede ve své setrvačnosti. Až se unaví, tak jste nesklidný. Mm-hmm. Takže to není, že se vám řekne buď. Bible je také psané. Buď tich a znej, že já jsem, je Bůh. Já na popis stavu. Tak. Stačí takhle? Takže dá se říct, že to tam temná stránka. Jaká? Tohle temná stránka toho člověka. Ne. Ne, není temná ani světlá stránka. Proč ji nazýváte temnou? Jedině, že by si za tím pojmem temnou neměl nic negativního. Tak to může být tak nazvané. Nic negativního, nic. Takže když třeba medituju a to, co mě jakoby tahá s tím meditací, tak to vlastně tak mě to bylo řečeno, že to je vlastně, já se říct, ta temná stránka, která jako se pokouší. Ona se nepokouší, ale jede v setrvačnosti. Jo. Jo? Zase je to v těch pojmech. Jo? Ale je to součást, kterou jako samozřejmě nemůžu. Tak. Stejně jak noc není špatná, ale někdo ji může vnímat, může z ní mít strach, deprese, někdo ze světla. Vždycky vlastně ten projev vlastně má svůj protipol a to je vlastně ten klid. A když je vlastně mysl neoddělí, neodděluje ten projev a neodděluje ten klid, ale začne vnímat ta mysl, naladí se na to a začne vnímat, že je to jedna mince, že je to ten celek, jedno bez druhého nemůže být, tak se v té mysli nastolí automatická ta rovnováha. Mysl proto hodnotí tu temnou stránku, což je zase pochopitelné, protože některé emoce a pocity nejsou pro ten aparát jako příjemné. Vyvolává nepříjemné nějaké stavy. Tak to mysl zpracuje, že je to temné a že tudíž je to nepříjemné pro mě, tak je to zlé. Může to nazvat démony, je třeba je vyhnat. Ale to... Já to beru jako svůj součást, jako dobrý, jsme kamarádi, takže... Výborně, tak. Takže pak není žádný problém. A tak taky to není vždycky úplně takový. Ale že jak moc se věnuju. Jo. Jak moc to mysl začne vlastně řešit? Jakmile začne... Zase naladí se na to, že začne být taková zhovývává k vlastnímu obsahu, tak je všechno OK. Já si to vnímám, že člověk jako vleze trošku z toho těla do hlavy a tam to vnímá. No, ono stačí to mysl jenom vrátit na to, já jsem a nic jiného není potřeba. Ale děje se to samo. Tím, že už je ta mysl takhle naočkovaná, tak už. A zase to vypadá, že je tam používaná. No, určitá vůle, ta mysl disponuje vůli, ale mysl disponuje vůli, tak. Protože bez vůle není tvorba, bez vůle není nic. Akorát tam odpadá ta svobodná. No, když se to dá do toho já jsem, tak automaticky vlastně ta mysl je zaobíraná tady tím a neřeší blbosti, problémy, nerozvíjí další scénáře, takže to je taková ta základní vedlička a nic jiného není potřeba, protože všechno ostatní tím pádem nemá šanci se do těch hlavy dostat. Jo, takový je ideál, ale spousty lidských myslí je jinak nastavená a zase to potřebuje trošku z jiného úhlu pohledu.
No, ona to jenom na tyto dálky, je krásné. No, pokud ta mysl je taková tvárná, jo, tak si to dá. Pokud je už příliš zakonzervovaná, tak tam zase trošičku jinak, ale... No, někdo tady chtěl něco ještě říct? No, já se chci optat, vlastně jakýkoliv chtění je teda nějaký program, když člověk něco chce. Jo, když se vám jeví, že něco chcete, tak to je program. Ale není to nic špatného, nedělejte z toho nikdy, jo? Jenom je to vždycky, berte to konstatování a není to ani dobré zase, ani špatné. To když se mi nic nechce. Nepromiň, to se to no, když, tak to je to samé, jenom je to ten druhý protipol. Ano? Je to, no... Pak se ti dva můžou pěkně doplňovat. Se navzájem vynulují. No, kdybyste věděli, v čem všem my tohle máme, jsme vyhráli pár. Tak je. Marcelka, já mám na tebe otázku. Neříkej. Když si představím, že se stával tam ten pistečok vonku, tak ještě to nemám tak, že by som to robil jako vědomý pozorovatel. Mně by ta mysl stále sa krútila okolo tej stavby, konštrukcie a stále by nad tým uvažovala. Chcel by som od teba, že akou barličkou by sa to podarilo urobiť tak, že by ta mysl bola nástroj a nie taká tá rozvetľovacia mysl. Ďakujem. Takhle, až ta mysl se tady tím unaví a přestane to řešit, tak potom to začíná trošičku jinak fungovat. A ještě tady k tomu přemýšlení. Ono, neberte to, že vždycky vlastně nějaké přemýšlení o něčem, co ještě není, že není z přítomnosti. To se zase vytvořil takový jakoby mýtus, protože... To je vlastně to, co jsi řekl, tak je vlastně jakoby plánování. A kdy ty plánuješ? V budoucnosti nebo plánuješ přítomnosti? Přítomnosti, ale moje tak. Mysl, když se jedná o takéto tak. Stavitelské věci, no. Tak potom se nevě stíšit. Stále, mm-hmm. stále to dookola mele. Mm-hmm. A už to není něco, co je přínosné, ale už je to len míček. Jo, to už je něco jiného. Ano, tady to, co říkáš, tak už je něco jiného. Že ta mysl zatím nedokáže být vlastně tady a být u toho, co se děje, ale že vlastně je nějaká činnost, ale mysl není u té činnosti, ale je u jiné činnosti, která vlastně ještě není. No tak potom v tom případě tam jde jenom o tom ovlivňování té mysli, že ta mysl, jak je ovlivňovaná, stále tím, jak jsme dneska začínali, že tak ať ta mysl se vrací k tomu, co se děje teď. Ty to neovlivníš, ale ta mysl, když je tím stále jakoby očkovaná nebo sycená, tak ona časem sama si začne uvědomovat, no jo, zase přemýšlím o něčem, co teď není podstatné, něco jiného je třeba nápad, přijde vám nápad vnuknutí, to by bylo super. Mm-hmm. Ano, proto bylo řečeno, že ne vždycky a toto je perfektní, protože to je vlastně inspirace, to je prostě najednou ten nápad a on je potom mm-hmm. realizovaný. Mm-hmm. Ano? Takže... Ale mě obtěžuje. Ne, to vůbec, naopak. Obtěžuje tě, tak. Když tě to začne vyčerpávat. Tak jak říká, tak. Takže tam
to naočkování a se ta mysl vrací vlastně vždycky do té činnosti, co je teď. Nemusí do činnosti, to, co je teď. A ona ta mysl časem se jakoby podvolí. No. Není to o tom, že ty něco musíš změnit. Ty jsi to, co si to uvědomuje. Že v tom není komfortně. No já jako kdyby jsem jej té myslí umožnil, že teda samozřejmě blázní, lebo máš ten projekt a ona si to jako kdyby užívala. Jo. Ale někdy to je už potom destruktivní. Mm-hmm. Jo, jo, ona už potom se rozjede na plné obrátky a už to jede. Mm-hmm. To zná mnoho lidí. Jo. A tam tak mě tím třeba můžou zkazit dovolenou a i stačí, že ten šéf řekne něco před dovolenou, že budeme, uvažujeme o tom, že budeme dělat projekt tady to a ty na tom budeš dělat. A ta mysl se zapne do režimu řešení složitého problému a týden to řeší a já se po týdnu vrátím a mám to vyřešený a už to jenom dám do toho počítače vlastně. A zrovna teď to tak mám. Ale jako je to, jak říkáš, no, leda, že už ta mysl pak najednou si řekne, tak jedu na kole a prostě natvrdo na sílu. To musím přerazit nějakým takovou činností přítomnosti. Samo, no? No. Až ta mysl už vlastně zkouší a najednou, jak se to podaří, tak, no, tak už to potom častěji se ozývá a častěji se vrací. Je to prostě jako kdyby nějaký automat, který sám nějaká umělá inteligence se sama řeší problém a ty to jenom pozoruješ v podstatě a nedá automat. Se s tím toho moc dělat. No. Tady u těch konstruktérů a já vlastně jsem to samý, že jako tady říkal pán, tak to je stejný. Jakmile to se zadá ten úkol tomu, tak ono to prostě začne řešit ten složitý úkol a nedá se s tím nic dělat. No. Přesně to, co jsi říkal, tak vlastně člověk to měl tím, no, Romeček ví, tím, že vlastně člověk měl takovou malinkou krejčovskou dělničku a měl pár zákazníků, a oni nosili vlastně látky a ta hlava vymýšlela modely, což jí velmi bavilo. Velmi. Potom střih vymyslet, všechno dopasovat, první se vymyslí model, potom to a tak. Tak my jsme jeli na ty hory a místo, aby ta mysl si odpočinala a Marcela si to první neuvědomila. Přesně jak ti říká, že si v tom libovala. Jo? Šla lesem a najednou nápady, ta motivace, to by byl kostým, to by byl kabán, to by bylo. Jo? To přesně to, co říkáte. A první to bavilo. To bylo wow. No jo, jenomže potom to nabralo takové obrátky, že si člověk najednou uvědomil, že vlastně se to volá lesem a pořád už nechce vlastně tady tyto dotěrné jakoby nápady a tohle, ale prostě vychutnat si v tom jakoby pobyt v té přírodě. No ale to bylo zvláštní, že tehdy člověk vůbec nic nevěděl o tom nic, to jsme byli úplně v začátkách s Romečkem, jsme hledali cestu ven z toho nějakého koloběhu, kde se člověk až tak komfortně necítil, no a samo to vlastně přicházelo a tam jenom, jakoby ta mysl, to bylo v podobě jakoby vlastně myšlenky, jakoby tam něco v té hlavě mezi sebou hovořilo a říkalo, tak si všimni tady té šišky, proč tam přemýšlíš, když to je model přírody, tak si všimni. Nebo tam veverka, to a tady tím vlastně ta mysl pomalu a jistě začínala sama si všímat vlastně těch detailů v té přítomnosti, v tom projevu. Ale šlo to jako pomalým krokem, ale nevadilo. Ale šlo to. A potom zase mysl najednou šup a najednou si člověk uvědomil, že mysl už zase vymýšlí modely. Tak zase. Jo? Zase si to mysl uvědomila a už potom sama naskakovala na to, co je teď. Až se to tak nějak ustálilo a... Tím tréninkem se tak, to vlastně samo... Tak dá se říct trénink. Ta mysl sama si nastavila takový trénink. No. A potom vlastně přicházely nápady, třeba přišli v tom lese, ale to jenom blesk a už o tom nepřemýšlela, což bylo super. Vůbec mysl nepřemýšlela a jak se přijel do Těšina, tak se to... Přišla vzpomínka na to, realizovalo na papír a už to šlo. To mám taky, že většinu věcí vymyslím takhle, že najednou to přijde, jak se to udělá, tak. Zavře se to a pak se to jenom musí to jako někde zaznamenat, aby se to... Jako